Lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme Minecraft. Tady, hop. Tak. A jdeme na to. Cích. Tady ještě bramburky. A jsme tady. Skočíme dolů. Dobrý, já se bude krátký. Pravidle se to je super. A 40 dokonce to robí. Vím si kolik steků. 8. Crafting. No a půjdeme na to. Tak je. Si kraftíme kompáč. A jdeme. Už to můžeme natáčet, super. Jo, počkej. Jo, rozšíří se. A tady je nějaký. Co to bylo? A tam je koupil klobouk, moři. Tak hop. Ty vola. Thank you.
que te explico yo. A match. We are deep. Emma. Rád by se našel, čekat, já si to sem. Odstupuji sem. Čekám poslední štěstí. Ještě tři, možná začne, takže jsem pustil.